Ahoj, pizza vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer 2 z našeho let's play za temné elfy. Nevypadá to dobře. Aspoň tady pro Haggref. Sídlo obléháno zbouřenci, rebeli, separatisty, kteří se odtrhli. No spíš, já bych to viděl, že jsou oni takový, takový ten pozůstatek té minulý frakce. A já myslím, že jsou ten pozůstatek té minulý frakce, kterou jsme tady dobili. A snaží se to vzít zpět. No, dáme kolo další. Je nejdůležitější teďka, v tenhle moment. A uvidíme, jestli se tohle někdy označí. Tak, dobře. Teďka přemýšlím, co dál, no. Tady jsou rebelové, to se snad ubráníme. Vlevo jsou skaveni, tam se snad ubráníme. A jestli jít s Malekitem na tu úkolovou bitvu. Heleme se, Manblade Tribe. To jsou bestie? Že by? By si spolu mohli bestie pomlátit? Chaos, co tady dělá chaos? No to je Norsko, vlastně, to je ze zhora. My spolu... Počkej, to je chaos. Munk? Ne. Dobře. Hej, na tu úkolovou bitvu. A já se potřebuji dostat ale z města, že jo? Jo. Jo, tady jsou bestie. Ty vyhlásili válku s Skavenům, což je jedině dobře pro mě. Kragot Deep se svými 6 regimenty brání snadno tomuto. Mě zajímalo, jestli když... vyrazíme... A mimochodem, jak můžu vyrazit? Co je tohle? A! Je tohle, co to je... to je něco jako táborový postavení, jasně. To je něco jako táborový postavení pro bestii, takže musíme přepnout zase na pohyb normálně. A vyrazit semhle. Tím pádem budeme v rámci sídla, teoreticky by tady měl být ten souboj takový zajímavější asi, no uvidíme, co to udělá. Tady s Malekitem si dáme asi prvé teda, vybereme nějakou technologii. Ježišmarja, to je poprvé, co to hraju s angličtinou, tak to bude zajímavý zjistit, co je co vlastně. Dread Spears, Bleak Swords, to jsou chmurní šermíři. Vůbec nevím zase, co je co, ty bláho. Upkeep, from sucking. Unit experience, armor piercing damage for harpies, aby to nebyly herpies. Speed, to je docela dobrý, leadership taky ujde. Tak. Tady z našeho... Nobleborn, the Druki are malicious and cruel. Very well. Aspoň něco. Z našeho... Favored of the Witch King welcomes you. Plánu se všemi spojit pomocí diplomacie asi nic nebude, tak to budeme muset vzít klasicky silou. My se posuneme semhle a využijeme teleportace a ono nás to pak teleportuje asi zpátky. Proti komu bojujeme? Proti chaosu, evidentně. 5-3 lordi, jo. Chaosu. Jo, to bude zajímavá bitva, jak to vypadá. Jsou kopce? Asi to jsou kopce. Jdeme na to, to jsem zvědav, co z toho bude. No, začneme bitvu. Jsem zvědavý, co si pro nás děda připravil. A, to jsou nějaký portály. Ještě by to chtěl zapnout titulky, co? No, pozdě. Not in Kane's name, but mine own.
Savants of the desperate gods, I advise you, stay out of my way. If not, you shall face the might of the Druki. And our ways of killing are far more inventive than your own. Oh, myslíš? Oh shit, bez rozmístění. Před, Malekite. Před. Jdou za náma? Nejdou za náma. Ty krásoky, hvězdná brána. Druky! Zastavili se přímo před naším šípometem. OK, posuneme se o pár metrů vpřed. Aby náš šípomet je donutil na nás zaútočit. Defeat the assembled horde of chaos. Což je tohle. Crush the enemy vanguard before they are reinforced from the shrine. Oh shit. Oni dostanou... Oni zdrhají, oni přesně vědí to moje rozmístě. To jsou šmejdi. Jdeme... Tohle jsou strašně super vozy, tyjo. Ty čepele tady. Ty krása. Ještě měli mít ty raptoři, měli mít takhle z boku nějaký čepele. Měli mít hlavně udělaný nějakou zbroj na těch nohách třeba. Oni dostanou jakože nějaký posily, jo. Če. Co věci. A my je asi... Oni zdrhají prostě, to je... Hele, ale já půjdu pomalu, protože já se vyčerpám akorát. No to víš, jo. Vyjdeme nahoru a tam taková armáda chaosu. Bude zajímavé. Bych možná měl změnit postavení. Jakmile dorazíme, tak změníme postavení, pošleme kopíníky vpřed. Přenechali nám pozici na kopci. Já doufám, že se to, ta událost nějaká, která se stane, takže se neaktivuje, jakoby, jo, že dojdu třeba sem, tady je jaková pomyslná linie, dojdu sem a nejdu se aktivuje událost. Což je dost možný, že to tak je, protože to tak většinou bývá. Všechny pěchotní regimenty jsou takhle, jo, takže vás můžu vzít takhle. A můžete přejít před střelce. Super. Uni, dělej, uni, sakra. Musíme tam být rychle. Druký. Už jsme skoro dosáhli, jak si drží přesně tyhle metr od toho. Parchant. A já bych možná dal jezdce asi na druhou stranu. Protože oni přijdou z toho portálu, co? Už jsme v dosahu, Alte. Pojďte na druhou stranu. Jo, akorát my si zabijeme asi vlastní tímhle, co? Schválně. Uvidíme. Ne, neodpálí to. Dobře. Před. A ty můžeš pálit? On možná nevidí přes ten kopec. To je možný, že nemá. Střel jsi do našeho, nebo? Nebo ne? Dobrý. My je donutíme, ať zaútočej.
Mě to nevadí, já takhle můžu ostřelovat. Kolik máme munice? 23? Můžeme takhle ostřelovat. Jo. Mně to vyhovuje. Vítězství máme na dosah. To by bylo dobrý, kdybychom to vyhráli takhle. Ach jo. Palte na ten druhý regiment, ten nějaký plnější, tam budou mít zajímavější ztráty. Je super, že to vlastně opravdu dává ztráty i těm dalším regimentům, který jsou v tom dostřelu. Pojďte nahoru. Zdrhaj. Proč zdrhaj? Že jsme se posunuli s tímhle? Jsou furt dosahu. Jo, vypadá to, že kvůli tomu... Nebo možná utrpěli určitý množství ztrát. Ale to budou střelci, no. Jsme lehce pod kopcem, co možná není úplně nejvýhodnější, ale... Střelci? Jo, máme ještě čas. To se stáhnout. Kde máme? Už jsem se lekl, že jsem zapomněl. Tu naši. Doma. Jo, slavní to válečníci chaosu. Tohle se mi nelíbí, ale... Vy přestaňte střílet. A teď už jim jdou posily. Tak, dobře. Hoši, ale zase nemusíte rozbíjet kvůli tomu formace. A to byl zásah. Můžete se stáhnout zpět. Zpět. Ten Malekith prostě nebude útočit. Na ně, kde přicházejí jejich posily? Tamhle. A zde. Tak, změníme lehce formaci. Otočíme se. A udržíte distanční režim. Vpřed! Dobře. Myslíš, že se ti povede... Že se ti povede fireball? Takový naváděný fireball, ale dobrý fireball. Vy se zastavte. Vy nemusíte jít zas tak blízko. Vy už to nepronásledujte. Vy taky ne. Vy taky ne. Vy jste zranění, vy jdete zpět. Myslím, že to je všechno, ne? Malekite, zautoč na ně. Naháněčka tady. Pál, pál, pál. A pak na ně. Výborně, pál, pál, pál. Tak, vy půjdete sem. Vy se dostáhnete zde. Vy to nahradíte tady. A vy se přesunete semhle. Tak. Ty půjdeš sem. Malekith se tady hraje s nepřátelským hrdinem. S hrdinou to není dobrý. Vy jste se vydali na procházku. Mě je naprosto jasný. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak.
Ty naši jezdci jsou tady z nějakého důvodu. Tak pojďte zpátky. Pal. Tady jde další armáda. Vy palte sem. Jdou ti naši. Tak, kde máme tu naši hrdinku? Pal. Útok. Pal. Před. Vysuňte se. Do ruky. Sem. Pal na ně. Malekite, že bys třeba šel dopředu. Co je tohle z toho? Vyskáčenci, jo, dobře. Pojď sem, hele. Všechno to... Tam mají hrdinu. Malekite, pojď. Sem. Trefila ses vůbec? Jsem na to nekoukal. Nebo si zasáhla naše zase. Jo, pohodě, dobrý, to jde. Palte na ně, soustředte palbu sem. Ještě někdo? Někde? Hele, naši jezdci, výborně, pojďte sem. Pojďte zautočit, tak. Vy se můžete stáhnout. Celý regiment tady, útok, hrdina, pojď. Tak, výborně, mám furt tendenci to mačka tohle tlačítko. Jak se to jmenuje? Nagaronská stráž, pojďte uzamknout. No, tebe jsem zrovna nechtěl, holka. Zase se to úplně minulo účinkem. Nech Malekitaj tam bojuje sám. Tak, zautočte jim dozad. Vy se postarejte o ně. Vy zautočte dozad. Tak, ne, tyhle ty furt zdrhaj. Tak, dobře. Jo, to vypadá v pohodě tady. Tady tyhle regimenty můžeme nějak sformovat zase. Tohle přesuneme, kdyby náhodou něco se ještě objevilo, ale tohle je easy peasy. Malekici to tady rozdává s tím jejich hrdinou. Chmurní šermíři přihlížejí. Vy najďte na tyhle sty. Zastavte je, aby se nevraceli. Vítězství. Easy peasy. Nebylo to těsný. Sorry, ale to těsný nebylo. To teda těsný nebylo, když jsme ztratili z 1300 jenom 220, jako... Quest dokončen, vezmeme jednotky 22% doplnění ztráty, nádhera. A jsme zpátky. Paráda. Malekit, výborně, quest úspěšný. Body zkušeností, dostali jsme ještě tuhle tu srandu. Jaká čelenka nebo co? Wow. To má tolik věcí, že se mi to ani nechce číst. 2 body, ne, by měl být. Mám 2 body? Jeden jenom. Hej, škoda. No čeče, a co jsem já ti tady vylepšoval, hele? Že bychom ti dali tyranosaura? Já nevím. Dark Shards jsou temnostřelci? Já jsou temnostřelci, co tohle to je? Income from Raiding, Looting Settlements, Serve or Die, Recruitment Cost, Casualties, Iron Discipline, tohle bude potřeba docela. Nějaký kouzla, co? Čeče. Ale od toho máme kouzelníci teďka, to úplně asi není potřeba. Tohle jsou
vylepšíme střelce. Potřebujou střelci teďka nutně vylepšovat? Já si myslím, že úplně nepotřebujou. Můžeme, on má obranu a melee útok. Dáme mu kůl. Dáme mu kůl ještěrku. Proč ne, že jo? Tady nic. Luckstone. No, to by mělo stačit Luckstone. Dobře, Malekit, paráda. Jo, ještě ona má bodík. Dáme tu hlavu, to se mi líbí. Tak, a dál, co dál? Je to takové lákavé zajet s Malekitem sem a zabrat tohle. Vždycky, proč tam mám tenhle zaměřovač? Jo, protože má, jo, jasně, ona by vyjela, už to chápu. A nebo se vydat proti... Oni verbujou dál? Oh, fuck. S těma jsme v klidu. No nic, my musíme vyrazit proti vzbouřencům. Se nedá nic dělat. Tak, dobře. Minus 16, to je hezký. Plus 5, to je lepší. Plus 5. Vole, minus 16. Jaký prašule. Můžeme postavit tohle. Great Arena. Co s váma tady, hoši? Co jsem tady chtěl stavit? Já jsem to chtěl prohodit, že jo? Nechtěl jsem to prohodit. Je to pravděpodobný. Mohli bychom tady postavit jezdce. Dark Raiders. OK, proč ne? Jdeme dál. Na prohazování bude čas, až budeme mít víc peněz. Teďka těch peněz moc nemáme, takže... Si myslím, že to není úplně nejvhodnější chvíle na to. A tenhle začátek tady za ty temné elfy se mi moc nelíbí. Buď do toho půjdete po hlavě. Co vy chcete? Ten Aggression Pact. No, proč ne? To se mi docela teďka hodí. Nechtěl bych, aby na mě útočili. Jo, jasně, ono mi to zhorší vztahy s ostatníma temnýma elfama, ale jako ty vztahy si nějak nezlepšují vůbec. To je prostě zabitý ty vztahy tam. A raiding, 500 zlatáků, dobře. Co ty krysáku tady děláš? Už jen abortit, co? Oh, ok. Proč je tak pomalej ten Malekit? Proč je tak pomalej, sakra? No klidně ho dáme sem, protože on na něj nezautočí. Co tady? Už si nájezdujte. Mně je tak nějak úplně jedno, hele. Jestli si nájezdujete nebo ne. A co s tebou? Tady úplně stavit nic nebudeme. Budeme co verbovat? Kolik stojí? 141 údržba, ty kráso. To je drahý. Můžu s nima normálně asi vyplouvat na moře, ne? A jako sbírat poklady? Uvidíme. Zkusíme to. Přemýšlím, jestli teda verbovat nebo ne. Asi jo, proč ne? Proč ne, hele? S těma se asi nikdy nespojíme, s ostatníma frakcema lepší vztahy mít taky nebudeme, takže to bude muset všechno dobít, což bude těsně pomalý, otravný. A víc jsou všichni tak nějak, jako my jsme uprostřed všech, tak to je taky bomba. Budeme muset jít postupně někoho sejmout. Asi od těch, co máme nejhorší vztahy, myslím, že na jihu to bude nejlepší začít, s těma máme dobrý vztahy. Co jsem posílá další armádu, ten Munk? Bláho, kde to bere?
Kovárnu zničili. Je tady, to bestie to zničí asi. Jako pokud tam řádí bestie, tak my to máme docela easy, protože tam může mít zakládat sídla. Jaký máme s tím vztah? Zhoršuje se. To jsme teďka uzavřeli tyhle před chvílí ty, tu obchodní smlouvu. Ty kráso, to je norskanský válečníků. To nevím, jestli bychom ubránili tady Ašrak. U Ašraku to bude chtít postavit tu obranou budovu. Kde zase hrozí rebelie, zase tady na Grondu, naště, že jsme vrátili tohohle sem. To vypadá, že v každé provincii budeme muset mít nějakou armádu, která se bude bránit, jo. Hej, Mormel tady si zdrhá před těma bestiema. Jak správný krysák. Jo, jdeme porazit tyhle ty vzbouřence. Mě to nebaví bojovat. Respektive potřebujeme se posunout dále. A Malekit pojede asi zpátky do toho. Jo, pokojte se Malekitovi, temnému pánovi, který musí neustále svým podaným říkat, aby se nevzbouřili. Taký, jo, strašlivý, hrozný pán, ale každý týden se mu zbouří půlka obyvatelstva. Asi ne tak strašlivý a hrozný. Nebo spíš... všichni z něho mají asi dobrý den. Útok. Tak, to by dáme... Běž založit tady. Tady je co? Tam je nějaká za chaosu asi. Jo, dobře no. A my jedeme... Proč má tu? Bouřka. OK. High seas. Já tady stejně prostě budu dostávat na budku. Počkej, jak to, že... Jak tam... Jak změnit postavení? Nic, jeď dál, hele. To by bychom mohli... to je všude tady, já bych ho posunul blíž, ale to je jedno. Tady zase. Tady ne, tak to vezmeme tady. No. Dobrý. Tady bestie. Hele, ty bys tam mohl zajet asi rovnou, ne? Tak, odvrátíme to? Ne, odvrátím. Odvrátíme to. Má to cenu odvracovat? To je ta otázka, počkej, tyhle, to je dobrá otázka. Má to cenu vůbec odvracovat? Chceme to odvrátit? Teď to můžeme potlačit v zárodku a tím pádem se nám strašně rychle sníží. Sakra. Pryč. Necháme to bejt, ať vznikne spoura. Hagref. Přístav. Co tady? Co po mně chceš? Jo, tohle. To můžem zrušit, že jo? OK. To zrušíme někdy. Máme od roku 15. Minus 2. Tady vznikly. Dobře. Tak to vzniklo hnedka kousek vedle, jak to rozdrtíme a tím pádem nám bude teďka klesat, že jo? Krásně zase. Ten veřejný pořádek, takže to je super, nebo spíš stoupat tam bude veřejný pořádek. No. Jasně. Co jsme to? Bleakholds? Co vy chcete? Non-aggression pacts. Munk. Toto beru, protože ta armáda je docela děsivá tam.
a má tam dvě ty armády. Jo, to je ta frakce, jdi do tohohle, znič to v zárodku, tak automaticky. Skaveni tam vznikli, okej, budeme brát otroky, no 10% je 10% a nebudeme muset doplňovat jednotky, takže tak. Díky. Dáme ti koníka. Koníka ti dáme, ať se pohybuješ rychlejc, ať jsi taková akčnější. Tak, co tady v tomhle potřebujeme? Harkaldra, tohle a tohle. Okej, dobře. Uřvaný jak. Tidi sem. Běž to zabrat. A dám se na lov pokladu ještě. Tak, co jsme našli? Skavenská nora, sakra. Everything inside is... Všechno pokryto chaotitovým prachem. Co pak tam asi dělali krysáci? Jsou tam nějaký stroje tam jsou. Nechat ty stroje, prodat stroje zpátky Skavenům. Studovat je, rozstavit je, budeme studovat. Výzkum, plus 25%. Srdločka. Tak a až příště, že jo, no jasně. Ach jo. Takže to tebe, by mě zajímalo, proč se nemůžu jak se můžu... Konečně, tady. Sakra, to, že to tam minule nebylo. Jak to, že to tam minule nebylo? Zrada. Zrada zradoucí. Harganet má tady co dělat. Útočí na něj norskanští válečníci. Má blbé chlapec. To má teda blbé chlapec. Dobře, nic stavět úplně teďka asi nechci. Pravdě. Dáme kolo, dáme poslední kolo a tím to dneska zakončíme, takže uvidíme, co se ještě stane. Co ještě se přihodí druký a temným elfům a popové kapele ze 70. let. Italské popové kapele. Nutno dodat. Název je fakt úplně... Nebyl takový set nějaký, že jak se jmenoval ten zpěvák? Drupy, ne? Nemenoval se Drupy. Vy neznáte, jste moc mladý na to. A já jsem taky na tom moc mladý. To jen tak v hlavě někde uvízlo asi. Co to je? Jo, Skavení, ne? Díky. Myslíš, že tady na mě bude dělat nájezd ten parchat, nebo co? Zabil tě, kryso. Mě to snižuje určitě... No samozřejmě, že mi to snižuje. Náladu obyvatelstva to snižuje. No, to je problém, že já to zaberu, jenže já přijdu o spoustu jednotek. Ty vole, má to cenu zabírat? Spíš takhle, poklad uděláme. Ne, my jsme objevili Skaveny, samozřejmě. Já jsem si to myslel, že tam budou. Autoresolve. Wow, what the fuck? Proč? OK. No, okupovat to bude teďka lepší, protože nepřijdeme o... To je lepší vlastně, to je lepší případ tohle, protože nepřijdeme o jednotky. Malekit, War Leader, to je Leadership, Upkeep, super, to jsem chtěl, Tyrant, co to je, Public Order, Tax Rate, tohle je lepší, Upkeep, asi, možná, nevím, je to jedno. Tyhle tady, kolik... Tohle to zbourej, prosím tě. People are displeased. Ano, people are displeased. Tak, mě spíš zajímá teďka tahle ta škařice tady. Kurník šopa. Sem zajedeme, tam bychom ještě neměli mít. Máme, sakra, to už je jedno, to si můžeme posunout. Já chci věc toho zálivu pitomýho a proskoumat tady okolí.
Tak, my tohle z toho kolonizujeme, paráda, zůstaneme tam. Paráda, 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 a to je skutečně všechno pro dnešek, takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za temné elfy, no a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Ach, čau!